Dobrý den, milí diváci Cest k sobě. Dneska se tady společně zase setkáváme a tentokrát proto, abychom se podívali společně do energií letošního období Berana. Dneska bude natáčení dost zajímavé, protože v tuhle chvíli, kdy natáčím, tak vrcholí úplně k veznamení Panny. Dneska, když jsem si odpoledne uvědomila, že budeme natáčet přímo v energii toho úplňku, tak jsem tam se nejdřív trochu lekla, jak to bude. Ale pak se mi připomnělo to, co často říkám, že náhody neexistují a že to má určitě nějaký důvod, protože my jsme původně měli natáčet jindy, ale nakonec to dopadlo takhle na ten dnešek. Ona totiž, ta Panna, má s Beranem určité společné parametry. Řekněme určitou disciplínu nebo disciplinovanost, kterou je možné různým způsobem uplatnit. Je pravda, že to je jiné, dostává se to do jiné vrstvy, ta disciplína Panny a disciplína Berana, ale přesto zrovna slovo disciplína mi dneska, nebo v posledních dnech, v souvislosti s Beranem, tak jak jsem se už dívala do toho, co nám tam ten Beran letos přinese, to slovo disciplína mi zní hlavou hodně silně a velmi často. Možná proto, že vědomé žití je žití, které vyžaduje zodpovědnost vůči sobě samému, a to je v podstatě určitou formou disciplíny, která ale nemusí nutně být tvrdostí, může být vlastně určitým projevem laskavosti vůči sobě. Takže myslím, že i tohle téma se nám tady dneska bude nějakým způsobem objevovat. Letošní období Berana bude velmi silné a jako mnoho toho, čím procházíme v posledních měsících a letech, velmi nové. Určitá novost se projevuje tím, že se nám na období Berana posunuje téma, které v minulých letech bylo spojováno s rybami, a to je yin-yangová rovnováha. Období ryb, už když si představíme, jak se ryby kreslí, zavěšené vlastně v dokonalosti yin-yangové harmonie, tak to období ryb bývalo většinou naplněné těmito tématy. Horizontální rovnováha, rovnováha ve vztazích, která se samozřejmě týká i vah, ale ty ryby to tam nesou na té vnitřní úrovni. Ale to se nám výrazným způsobem to téma yin-yangové rovnováhy posouvá až za hranici jarní rovnodennosti, do období Berana. Bude to pravděpodobně proto, že ten Beran nás může učit zdravému využití yangové energie v nás. Období Berana je obdobím činů. Zásadních na osobní úrovni, zásadních rozhodnutí a konkrétních kroků. Období Berana je obdobím zážehů. Zážehů v množném čísle. A celé období Berana samozřejmě začíná jarní rovnodenností. Letošní období Berana začne velmi příkře, až se mi tam chce říct. Víme, že když jsou takové ty dny přechodové, kdy se mění jedno období do druhého, tak se tam někdy ty energie slévají. Vytvářejí i zajímavé směsi energetické. Ten přestup mezi rybami a Beranem bývá vždycky poměrně příkrý a rychlý. Ty energie se nijak zvlášť nemísí, ono samozřejmě vždycky tam výraznou roli hraje. Ta jarní rovnodennost, což je velmi specifická energie, taky dost náročná. A především ten začátek toho roku, energetického, astrologického roku. Takže je tam jakýsi start, ten zážehový start, nebo startovní zážeh, můžeme použít oba výrazy. A to ty ryby, které se tak rozlévají, většinou velmi prudce ukončí. Letos to bude určitě stejné, to znamená, můžeme počítat s tím, že v úterý 21. března, kdy teda nastane jarní rovnodennost a také tedy začne období Berana, a to rovnou novoluním. Čili ten začátek celého období Berana letos je zesílen tím, že začíná už jako ta předcházející období svým vlastním novoluním, které tam ještě bude vrcholit takový krásný čas 18.22.
A od 17 hodin už jsme v období berana. Takže opravdu tam se nám nastřádají, naskládají vlastně tři události. Začátek období berana, jarní rovnost, to spolu souvisí v podstatě vždycky, a zároveň ta síla toho novoluní. A celé období berana bude končit novoluním v beranu. Takže letošní období berana bude zakončeno stejně jako začne novoluním. Je pravda, že ten čtvrtek 20. dubna, kdy bude probíhat druhé novoluní v energii berana, je tam ten beran už na samém konci. Tam to novoluní bude vrcholit v 6 hodin a 12 minut a od 6.30 už tam bude figurovat energie býčí. Nicméně, tak jak jsem říkala, že na začátku období berana se ty energie nemíchají s rybama. Jo, tam opravdu ta hranice mezi těmi energiemi je dost příkrá a rázná. Tak naopak víme, že na konci období berana se ta beraní energie s býčí promíchává velmi silně. Beran a bík jsou energie, které jsou si velmi podobné, jsou si přátelské, řekněme, a vytváří naopak velmi silnou směs, která sama o sobě je specifickou energií. Dokonce některé astrologické systémy nebo teorie, které třeba počítají se 14 znameními zvěrokruhu, tak považují tuto směs energií mezi beranem a býkem za specifickou energii, nazývají někdy energii velryby. Ve skutečnosti to ale není samostatná energie. Skutečně těch energií v rámci toho oběhu je 12. To je maximální číslo, které tam je v tom vesmíru. Prostě 13 ani 14 by tam nefungovala. To 14. znamení bývá hadonož, což je směs štíra se střelcem. Jo, třeba tam taky se vytváří velmi silná směs, která je naprosto specifická a naprosto odlišná od samotného štíra, samotného střelce. Tak i tady na konci období berana, stejně jako v předešlých letech, můžeme očekávat velmi silnou směs beraní a býčí energie, která nese dva elementy. Beran je ohnivé znamení, je to oheň hořící na zemi, to znamená spojuje tam oheň a zemi. A bík je země. Země, která je ještě výrazně ohřátá tím beraním ohněm. Takže ta dvě znamení, tyto dva energetické proudy, řekněme, beran a bík, nesou v sobě stopy stejných živlů. Jsou sycené stejnými živly, ohněm a zemí. I proto jsou si tak blízké, tak řekněme přátelské. A to jejich spojení na konci období berana vždycky vytváří velmi silné energetické toky. Lidé narození mezi 19., někdy i 18. a 2, 3 a 4 a 25. dubnem, tam to bývá každý rok trošku jiné, nejsou výrazně v solárním znamení označitelní ani za berany, ani za bíky. Ale nesou většinou obě dvě tyto energie někdy dost těžko od sebe oddělitelné. Tady jsou takové velmi, velmi specifičtí, bývají to velmi silné osobnosti. No a samozřejmě mezi novoluními bude taky úplněk v období berana. To bude ve čtvrtek 6. dubna úplněk ve znamení vah. Takže váhy, vztahové záležitosti, rovnováha ve vztazích a k tomu nám ten beran přitahuje původně rybí téma yin-yangové rovnováhy, které ještě zesílí samozřejmě ta rovnodennost sama. Takže opravdu letošní beran bude určitě velmi zajímavý, určitým způsobem bouřlivý, může vnášet do nás poměrně hodně energie, která na nás bude vytvářet nároky zpracovat si zdravým způsobem svoji yangovou energii. Energii činu. Aby byl ten yang uchopený zdravě, čili formou činů, nikoliv nezdravě, čili formou agrese a výkonu. Já se ještě k těmhle termínům později dostanu, teda aspoň to mám v plánu. V první řadě bych se dneska chtěla za chvilku zastavit u té rovnodennosti. My víme, že máme během roku 4 takové významnější dny, které jsou určitými energetickými maximy, minimy nebo zajímavými výkyvy. A to jsou tedy slunovraty a rovnodennosti. Když bych to měla hodně zobecnit, tak řekněme, že ty slunovratové energie jsou velmi významné pro celek.
pro naši planetu, pro chod vlastně všech energetických procesů naší planety, samozřejmě také nás lidí, protože jsme toho součástí. Pro jednotlivce na té individuální úrovni jsou ale mnohem náročnější a výraznější energie rovnodenností. Jarní i podzimní rovnodennost jsou dny, a ještě vždycky ty dny okolo, které jsou velmi zatěžující v našich životech tam, kde v našem životě ta rovnováha nám chybí. Tam to můžeme vnímat velmi silně. Podzimní rovnodennost bývá v tomhle ještě náročnější, řekněme určitým způsobem přísnější, protože na ní potom už navazuje za nějakou dobu štír období a začíná období malé smrti, období takového toho vnitřního klidu. Čili ta podzimní rovnodennost je časem, který je takovou definitivou, takovou definitivní, řekněme, inventurou. Takovým zakončením. A před tím sklidněním, které tam potom probíhá v té další části roku. Jarní rovnodennost je naopak zážehem, je začátkem. Umožňuje probuzení a nastartování celé řady procesů. Samozřejmě děje se to i v přírodě, zejména na severní polokouli, kde očekáváme už netrpělivě jaro. A kdy přichází ten nový život, vizuálně my to vidíme, že se tam začíná ten nový život rodit. Ale ty energie se týkají celé planety. No. Slunovraty a rovnodennosti jsou energie, které se týkají celé planety. Jinak se projevují třeba v počasí nebo v klimatu, řekněme, na severní a jižní polokouli, to ano, ale platné jsou tím, co nesou pro celou planetu. Ta rovnodennost je sama o sobě, ona i teda v úvodním nebo cizím názvem, latinský ekvinokce, tam jasně akcentuje tu rovnost, čili rovnováhu. Rovnováha my vnímáme mezi délkou dne a noci, ale ona ta rovnováha je i v postavení země vůči slunci, jo, kde se nalézá. Ale především je tam rovnováha energetická v určitých procesech, protože ta míra, řekněme, i slunečního světla a tmy, den a noc, potom ovlivňuje i třeba biochemické procesy v nás. Jiným způsobem fungují naše biologické hodiny. Nás se ale ta rovnodennost, tak jak vnímáme, nebo je nastaven určitý řád v době té rovnodennosti, tak můžeme potom vnímat na vědomé nebo nevědomé úrovni, kde nám osobně ta rovnováha v životě chybí, jak už jsem říkala. A to může na nás velmi tlačit. Ten tlak, kdy si uvědomujeme, hlouběji prociťujeme, a někdy opravdu nám určitém aha efektu přichází, zvědomuje se nám ta podstata nebo vůbec existence té nerovnováhy v našem životě, nás může tlačit k tomu nezdravému užití yangu. To znamená vytvářet nějaké plány, nějaké cíle, upínat se k budoucnosti a vytvářet agresivní výkon ve svém životě, kdy tlačíme na sebe a na ten život, abychom se co nejrychleji dostali do té rovnováhy. A to většinou moc nefunguje. Takhle, ono to nefunguje nikdy. Akorát se to různě rychle projevuje, že to nefunguje. Řekněme, že yin a yang jsou energie, respektive ty názvy yin a yang, je jenom jeden ze způsobů, jak můžeme nazvat ty dva proudy energie, které jsou v nás. Jsou v nás v lidech, ale i naše planeta Gaia obsahuje tyto dva proudy energie. Je také polarizovanou bytostí, řekněme. Každý člověk má tyto dvě energie v sobě a jejich rovnováha je takzvanou horizontální rovnováhou. Udržovat se v té horizontální rovnováze je úkolem každého jednotlivce. A ta podstata té rovnováhy není
v množství té energie. Být v horizontální rovnováze, to znamená mít v rovnováze energie yinu a yangu, neznamená mít jich stejně, to znamená mít v těle, v sobě 50% yinové a 50% yangové. Ta cesta k té horizontální rovnováze není o tom dosáhnout této polovičatosti, toho půl na půl, jo? Že mám ty energie půl na půl. Ta rovnováha horizontální je víceméně pořád pohyblivá. To je pro nás někdy možná hůře uchopitelné, protože my si rovnováhu představujeme jako něco neměnného, jakože to nastavím, dosáhnu toho a ono to tak zůstane. To je více možné nastavit v rovnováze vertikální, což je rovnováha mezi vesmírem a zemí. V mém životě je to rovnováha mezi duchem a hmotou. V tom úplně praktickém uchopení je to o tom, že vím, čemu věřím, co chci a to žiju. Jo, že žiju to, čemu věřím. Tím v podstatě vytvářím tu vertikální rovnováhu a ta je víceméně, když si tohle zapnu vědomně a pracuju na tom, tak je udržitelná v nějaké stabilitě, řekněme. Ta rovnováha horizontální, jejíž centrum je na druhé čakře v našem těle, je rovnováha, kterou výrazně vytváříme skrze vztahy. Vztah k sobě samému, vztah k životu, vztah ke světu, vztah k druhým lidem, k jednotlivcům, ale i k lidstvu jako takovému. My jsme jako bytosti stvořeni tak, že jsme stvořeni energeticky i biologicky k tomu, abychom žili v páru a vyvíjeli se na základě interakcí s dalšími lidskými bytostmi. Tohle my potřebujeme ke svému vývoji. Vůbec ke svému žití to potřebujeme, nejenom k vývoji. A když nám něco z toho nějakou dobu chybí, tak se dostáváme do té nerovnováhy. Jo? Takže ono už je tam jako jasně vidět, že to je taková primární lidská potřeba. Abychom byli v té rovnováze, tak potřebujeme mít ty lidi kolem sebe, kteří nám umožňují se vyvíjet a vytvářet si zdravé hranice, zdravé bariéry, zdravé vztahy a tím budovat sami sebe. A jelikož vztahy jsou něco, co nikdy nekončí, to se pořád děje, tak i ta horizontální rovnováha se pořád hýbe. Můžete si ji představit jako hladinu, která je pořád nějakým způsobem zvlněná. Co můžeme prakticky dělat proto, abychom tu horizontální rovnováhu v životě, v tom každodenním praktickém žití, nějakým způsobem budovali, je dělat zdravá rozhodnutí. Zdravá rozhodnutí může dělat člověk, který co nejlépe zná sám sebe. Protože základním předpokladem pro zdravá rozhodnutí je důkladné sebepoznání. A součástí sebepoznání je také hluboké smíření. Smíření s tím, že něco nemám, nebo že něco není možné. Zdravé rozhodnutí vychází v podstatě z jakéhosi vnitřního, no bych řekla dialogu, ale v dialogu jsou dva. Kdežto ta vnitřní komunikace často obsahuje mnohem víc složek, než jsou dva. Protože tam často ve mně nehovoří jenom moje srdce a můj rozum, ale pletou se do toho i další moje části. Moje paměť, moji předkové skrze vzorce, které do mě vložili, taky moje ego k tomu má co říct a je to tak správně, že k tomu taky něco říká, ovšem nemusím mu podléhat. A to znamená, že to zdravé, to, co bych mohla nazvat zdravé rozhodnutí, je rozhodnutí, které je uděláno na základě důkladné vnitřní komunikace, která vychází z hlubokého sebepoznání, hluboké vnitřní pravdivosti vůči sobě samému a přiznání si možností. Vychází z otočení pozornosti na přítomnost a na to, co je v tuto chvíli možné. V rámci sebepoznání, když poznáváme sami sebe skrz různé nástroje, mám jeden seminář, který se jmenuje Ozubená kolečka.
Ozubená kolečka jako nástroje sebepoznání, což je cesta ke zdravému rozhodnutí. Ta ozubená kolečka můžeme vnímat jednak jako ty jednotlivé nástroje, které nás tvoří. Nástroje, které nám pomáhají poznat sami sebe, je třeba naše životní číslo nebo naše astrologické nastavení, genetická paměť, vzorce a zkušenosti a vzdělání a všechno, co jsme načerpali skrze kognici, skrze poznání vnějšího světa. Je to všechno mě tvoří, to všechno taky souvisí se sebepoznáním mě samé. Když se člověk dá touhle cestou, že chce jít tou cestou toho sebepoznání, tak nutně dojde k určité nutnosti třídění. Protože pokud tam má přijít to smíření, tak já si potřebuju přeskládat to, co o sobě vím, na takové, řekněme, hromádky, abych věděla, s čím je možné nebo nutné se prostě smířit. Takové primární rozdělení toho, co o sobě člověk zjišťuje, je na to, co se mi o mě líbí a na to, co se mi nelíbí. Tohle není vůbec, to není souzení. To je takové primární hodnocení, které právě zase ale vyžaduje, já to teď opakuju tak jako často, ale já vidím, jak je to nutné, to strašně potřebujeme. Potřebujeme se strašně moc naučit sami sobě nelhat. Být vůči sobě samým velmi pravdivý. On je to často velmi bolestný. Často překvapivě, ale spoustu lidí má problém přiznat si i to, co se jim na nich samotných líbí. A teď ne, že to říkat někomu, ale sobě. Ocenit sebe za to, co se vám na vás samotných líbí. Ono totiž to, co se vám na vás líbí, může být něco, co je pro vás jako velká věc. Je to pro vás velmi důležité, ale pro někoho kolem vás je to něco, co je pro něj naprosto nedůležité. Ono to, co o sobě zjišťujeme, i v rámci toho, jak jsou ty jednotlivé položky, řekněme, pro nás důležité, bývá velmi individuální. Já jsem letos už hodněkrát hovořila o nutnosti přeskládávat si priority v tomto roce, což je velké téma roku 2023, sedmičkového roku. Přeskládávat si priority. A tady na to narážíme znova v tom období Berana, které je obdobím těch činů a kroků a těch zdravých rozhodnutí, které vycházejí z toho sebepoznání. Můžeme vidět, jak důležité je si pravdivě jako přiznat, co je pro mě důležité. I v tom smyslu, co se mi na mě líbí a nelíbí. Když si totiž tohle dovolíte přiznat sami o sobě, a fakt to nikdy není jako lehký, tak se vám bude lépe určovat priority třeba u potenciálního partnera. Kdy jsme v období Berana, budeme brzy, což je období zážehů a opravdu otvírají se opět zase brány třeba právě k vytváření nových vztahů. To je velmi žádoucí, abychom teď jako lidé dělali, vytvářeli nové vztahy. Nemusí to být vztahy partnerské hned, jo, ale prostě potřebujeme dostat do života nové lidi. Téměř všichni, kdyby to měl být jeden člověk. Jo, to je něco, co velmi potřebujeme, abychom se vyvíjeli jinak, nově, potřebujeme nové lidi v životě. A abychom ta rozhodnutí, koho si do života pustit, nebo kde ty lidi hledat, aby ta rozhodnutí byla zdravá, tak potřebujeme opravdu nejprve umět vyhodnotit ty priority sami sobě. Sami sobě pravdivě přiznat, co je pro nás, o nás důležité. Co se mi na mě skutečně líbí. Ať už to ostatní považují za důležitost nebo naprosto okrajovou věc. Čili to je první věc. Udělat si takovou hromádku toho, co se mi o mě líbí. My jsme v rámci nějakého osobního rozvoje spíš většinou vedení sami sebe vedeme tak k tomu všímat si toho, co se nám nelíbí. Protože to chceme změnit a hledáme tu cestu, jak to změnit. Ale skutečně nezapomínejme na to, že v rámci toho sebepoznání narážíme také na to, co se nám líbí. Jo? Takže nezapomeňme se ocenit, pochválit a opravdu si uvědomit, že zdaleka ne všechno je špatně. Nebo jinak, když ne špatně, tak jinak, než bychom si třeba představovali o sobě samých, o svých životech. A teď tedy k tomu, co se nám nelíbí. Jo? Nakonec teda dojdeme v rámci sebepoznání i na to, že mám v rámci své přirozenosti určité
aspekty nebo jevy, temperament, něco, co se mi nelíbí. Zase je úplně jedno, jestli druhým se to líbí nebo nelíbí, ale mně se to nelíbí. Já s tím nejsem spokojená nějakým způsobem. A ty věci, co se mi nelíbí, je potřeba ještě rozdělit. Ještě na tři hromádky. Jedna hromádka bude to, co se mi nelíbí, ale je potřeba se s tím smířit. Protože to buď to změnit nejde, protože řekněme, že minul čas, kdy to bylo možné změnit. Jo, když vám 75, tak nezměníte to, jestli jste nebo nejste biologickou matkou. To už prostě jako jasně, rozumně si řeknu, no to už se nestane. Jo, takže přesto, že tam je třeba určitá hluboká bolest, že to biologické mateřství během toho života nepřišlo, ale já zároveň vím, že už to u mě biologicky není možné, tak tam se s tím potřebuju smířit. To, že to vím a zařadím si to do kapitolky smíření, neznamená, že to v tu chvíli přestane bolet. Jenom já vím, že tohle je záležitost určená ke smíření. Jo? A můžou tam být i, já jsem jmenovala takovou jednu velmi primárně úplně jasnou, zásadní věc, velmi silnou, velmi bolestivou. Ale samozřejmě tam můžou být i zase pro mě třeba maličkosti, pro někoho jiného velké věci. A zase to nelze, to vám nikdo neřekne, jenom vy sami to víte, jak to máte. Jo? Druhá skupinka je to, co víte, že můžete změnit a můžete to změnit velmi snadno. Jo? Prostě něco se mi nelíbí, ale můžu to změnit velmi snadno. Sem paradoxně patří většinou způsob myšlení. Když si uvědomuju, že o určitých věcech, situacích, lidech nějak přemýšlím, primárně tam mám nějaké myšlenky, ale to se mi nelíbí, tak to můžu změnit jenom tím, že si řeknu, to chci změnit. Ono se to začne dít. Jo? Pak na tom potřebuju pracovat, připomínat si to, ale jenom to, že to chci, tak už se toho začíná dít. A třetí hromádka, ta je podstatná, ta je nejzajímavější, protože tam někde v té třetí hromádce toho, co se mi nelíbí, budou ukryté možnosti nějaké cesty, kde, jakým směrem mohu dělat nějaké konkrétní kroky, konkrétní zdravá rozhodnutí ve svém životě, aby to vedlo k nějaké životní změně. A tam budou věci, které se mi nelíbí, které vím, že mohu změnit, ale ta změna mě bude něco stát. Nějakou pozornost, čas, úsilí, cokoliv. Tam to můžou být i fyzické věci, jako je změna váhy nebo proporcí těla, nebo samozřejmě to může být změna práce, vzdělání, seberealizace, obecně v tom širším měřítku, nějaký, řekněme, zdravotní stav, vztahové záležitosti, vztahy v rodině, cokoliv. Jo, cokoliv. Zase můžou to být takzvaně taková ta velká témata, ale můžou to být i drobnosti. Jo, to znamená, tohle opravdu má každý člověk jinak. Jo. A nikdo vám to neřekne. Na tohle se nikdy neptejte nikoho venku. Může vám nějaký terapeut, terapeut znamená ten, kdo jde s vámi, jo? Terapeut je český průvodce. Takže ať už cizím slovem terapeut nebo nějaký průvodce, vám může pomoci po té cestě jít a hledat. Hledat ty informace o vás. Lépe jim rozumět. Tím, že vám třeba je schopno pracovat s napojením do vašeho podvědomí, tak vám zverbalizuje věci, které vy víte, ale neumíte je dát do slov. Jo? To třeba je podstata mojí práce. To je možné, ale to finální poznání toho vašeho nitra dokážete jenom vy sami. To vám nikdo nemůže říct. Nikdo vám nemůže říct, tohle je tvoje myšlenka, tohle je tvůj pocit, takhle ty přemýšlíš. Ne, to víte jenom vy. Jenom vy víte, co se ve vás odehrává. Jenom vy znáte tu skutečnou svoji pravdu, která leží uvnitř vás. Na tohle se nikoho neptejte. Nehledejte pravdu o sobě venku. Hledejte ji v sobě. Tohle je velmi důležité. To je v podstatě, to je v podstatě už první zdravé uchopení yangu a první zdravé rozhodnutí, které člověk může udělat. Že nehledá odpovědi na svůj život venku, ale hledá je uvnitř sebe. Přičemž opravdu během té cesty samozřejmě může vás někdo vést, ten průvodce, ten terapeut, nebo to může být kamarádka, nebo to může být skupina lidí. Ono se v nových energiích, nové země, čím dál více, to opakuju často, ukazuje,
že ta práce ve skupinách je mnohem efektivnější, mnohem silnější, protože můžeme pracovat s kolektivním lidským vědomím, s kolektivní myslí, formou napojení, ano. A tohle napojení, vlastně tuhle formu channelingu, řídí vnitřní potřeba toho, kdo si žádá ty informace. A když se sejde prostě 5, 6, 11, 12, 20 lidí, tak samozřejmě ta potřeba, tak jak se spojí do takové, ta energie těch lidí se spojí do takové spirály, řekněme, tak je mnohem silnější. To můžete představit, jako kdybyste měli ve svém srdce magnet, který vysílá tu potřebu vaší vnitřní. To není o tom, co chcete vědět, ale o tom, co potřebujete. Ano? Přichází nám do života to, co potřebujeme. Ne to, co chceme. Ale ono se to časem dá sladit. Že si, jako se sladím si to, co chci, s tím, co potřebuju. To je právě tím, díky tomu sebepoznání se to začne spojovat. Jo? Že mám v srdci takový jako magnet, který přitahuje to, co potřebuju. A teď je tam jeden magnet. Takže když jsem já jedna sama a bude proti mě člověk, který channeluje, protože channeling funguje vždycky pro druhýho. Jo? Když vy jste sami, úplně sami v místnosti a chcete si channelovat odpověď pro sebe, nepřijde nic, anebo přijde něco, co nedokážete objektivně přečíst. Tam je určitá forma ochrany, kdy opravdu ten přímý channeling funguje pro druhého. Takže máte tady ten svůj magnet, máte potřebu něco vědět, proti vám sedí člověk, který channeluje a skrz něj přijde pro vás ta potřeba, ta informace. Jo? Teď si představte, když tam sedí 5 lidí, nebo 15, nebo 20 a každý má ten magnet. Síla se násobí, takže je obrovský magnet a přitáhne to silnější informaci, přitáhne to více informací. Jde to opravdu k té podstatě, která zasahne všechny potřeby všech těch magnetů. Jo. Je to fascinující to pozorovat, protože přesně takhle se to děje. Jo, přesně takhle se to děje a sílí to. Pořád to sílí, protože čím dál víc lidí si věří. Věří tomu, že a dokáží tu svoji potřebu opravdu otevřít. Dokážou si dovolit ty informace přijímat. Protože samozřejmě, když já mám nějakou vnitřní potřebu něco vědět, tak já to mu nechávám zcela volný průchod. Já to netřídím, jestli přijde to, co se mi líbí, nebo to, co se mi nelíbí. To, co potřebuju vědět, proto tam bývá rozdíl mezi tím, co potřebuju a co chci. A ten rozdíl je velký tehdy, když já hodně... Když by člověk se řídil tím, co chce vědět, tak většinou bychom chtěli vědět příjemné věci. A ty nepříjemné bychom radši nevěděli. Kdežto, když ten tok informací reaguje na vnitřní potřebu, tak prostě přijde to, co potřebujete, ať se vám to líbí nebo ne. Jo. A čím dál víc lidí tohle chápe. Chápe, že jestliže potřebuji něco vědět, nezáleží na tom, jestli se mi to v tu danou chvíli líbí nebo nelíbí, protože já to potřebuju. Potřebuju to ke svému rozhodnutí, ke svému dalšímu vývoji a v každém případě to bude pro mě dobré, i když to tak v danou chvíli nemusí vypadat nebo to tak nemusím cítit. A jak přibývá lidí, kteří se dokáží otevřít téhle potřeby, aniž by to ovládali tím, co se jim líbí nebo nelíbí, tak sílí i možnost přijímání těch informací. Je to opravdu moc příjemný, zábavný, naplňující tohle pozorovat a s tímhle pracovat. Takže já zkusím uzavřít tu rovnodennost, já jsem v podstatě už přelila se do toho berana, jo, protože ono se to všechno tak jako prolíná, ale podívám se tam teď ještě, jestli bych něco k té rovnodennosti doplnila. Já se určitě, až se té rovnodennosti přiblížíme, někdy k tomu 21. březnu, jí budu věnovat podrobněji na svém kanále, určitě nějakým výkladem. To určitě ano. Takže teď jenom bych shrnula to, že ta rovnodennost může na nás tlačit tam, kde tu rovnováhu v životě nemáme, může to jakoby zabolet, můžeme to více cítit, vnímat, můžeme dokonce na to být upozorněni i nějakými konkrétními událostmi. Jo? To znamená, že se může stát něco, co nám zviditelní tu nerovnováhu. Jo, že tam může, aby jsme to jako úplně jasně viděli v rámci buď fyzického těla, nebo opravdu vidíme očima, slyšíme, můžeme něco vidět, něco slyšet, něco vnímat ve fyzickém těle. Tam opravdu tohle, ty dny té rovnodennosti bývají pro ten individuální život, pro toho jednotlivce, mohou být velmi, velmi náročné. Já doporučuji vždycky k té rovnodennosti si spíš tak jako udělat klid,
Nám to letos nevychází teda na víkend, vychází to na úterý, ale pokud to jenom trošku jde, jestli si můžete v těch dnech kolem té rovnodennosti trošku ulevit, naplánovat si tam třeba, nemusí to být fyzický odpočinek, ono v tom Beranu není nutno úplně ležet. Naopak, on vyžaduje celkem jako dost akce a pohybu. To nám může ulevit, ale nechala bych, v tyto dny bych, ono tam navíc je to novoluní, tak tam stejně není úplně ideální dělat nějaká zásadní rozhodnutí a kroky, i z toho důvodu toho novoluní to nechat vždycky až ty 2-3 dny po. Jo, když to je možné, ne vždycky to je možné samozřejmě v té hmotné realitě, ale když to je možné, pokud si tam můžete naplánovat určitý klid, abyste měli možnost pozorovat tu rovnováhu, která se kolem rozlévá a sebe samotného, nebo sebe samotnou v té rovnováze, jak vám v tom je. Jo? Trošičku se tam možná zastavit v takovém sebepozorování. Tak pokud je to možné, tak to zkuste. Zkuste si tohle dopřát, takovou observaci, takové pozorování sebe sama v rámci rovnováhy a rovnovážnosti ve svém životě a v tom životě, který je kolem. No a Beran se nám naplno rozběhne s tím, aby nám připomněl právě témata znovuzrození, témata zážehu, témata energie, kterou máme využívat ke zdravým rozhodnutím a jednotlivým krokům ve svém životě, tak, abychom ten život tvořili podle svých představ. Beran. Zkusíme jenom představit si to zvíře. Jakým způsobem, co nám tam ukazuje, co nám přináší tahle energie. Proč naši předci kdysi dávno zrovna tuto energii měli potřebu přirovnat k tomuto zvířeti, jo, protože to nejsou náhody. Beran je první ohnivé znamení zvěrokruhu a v lecčems má společné aspekty taky se lvem, který je taky ohnivým znamením. Střelec, který je tím posledním ohnivým znamením, pak úplně jiný. Ale ten beran a lev, když bychom je porovnali, tyhle dva ohně, v čem se liší, tak lev využívá, tam nesou ten oheň, nese stejná témata. To je odvaha a síla. Ten lev vždycky evokuje potřebu využít tu odvahu a sílu k takzvaným velkým rozhodnutím a působí také na celek, na lidstvo nebo na planetu. Máme tam konec konců v období lva taky lví bránu, která zase je takovou globální energetickým portálem, řekněme. Ten beran využívá tu sílu a odvahu k osobním záměrům. To znamená, že ta energie berana slouží především k podpoře prosazení sebe sama. Ale ne tím nezdravým yangem, který je agresí a výkonem, ale zdravým yangem, který je činem. To znamená, ne ten beran, který skloní tu hlavu a udělá ten krok dozadu, aby se rozběhl a zboří tu zeď. Protože tento přístup, vlastně využití té síly a odvahy, tam je hodně odvahy třeba k tomu s hlavou bourat zeď, ale to je dost destruktivní a sebedestruktivní, jo? Protože časem takováto průraznost, doslova průraznost povede jednoznačně k destrukci a sebedestrukci. Prostě spadne ta zeď a nespíš zavalí i toho berana. Tam je možné to prosazení, využití, řekněme, vlastní síly a odvahy k prosazení sebe sama pomocí konkrétních jednotlivých kroků a činů. Zkusíme si to ještě, abych ukázala ten rozdíl. Ještě mám tady potřebu to znova se vrátit k tomu zdravému a nezdravému uchopení yangové energie. Jo? Protože to ještě jednou zopakuju. A ještě tam mi tam jde takový jeden příměr, takový jedno navázání. To zdravé uchopení yangové energie, vnitřní energie, zdravé uchopení yangu je čin. Nějaký krok, který dělám. A ten čin je vázán na přítomnost. Na tady a teď. A je v souladu se záměrem, s kterým dělám to dané rozhodnutí. Rozhodnutí potom i ten krok. No, takže ještě jednou. Zdravé uchopení yangu je čin. A čin se vztahuje k přítomnosti. Ten čin není dlouhodobý plán. Nekoukám někam dopředu. Ten čin je teď, tady. Ten čin je opřený o záměr a ten záměr vychází z toho zdravého rozhodnutí. Z toho, že vím, kdo jsem, vím, co je pro mě možné a dělám
zaměřuju svou pozornost na to, co mám a co mohu udělat. A dělám to. To je čin. Dělám to, co je tady a teď v tuhle chvíli možné. Konám. To je zdravé uchopení yangu. Nezdravé uchopení yangu je agrese a výkon. Takže a to se vztahuje k nějakému cíli a cíl leží v budoucnosti. Agrese a výkon vyžaduje vytvoření plánu, vytvoření nějakého očekávání, které bude plné domněnek a upínání pozornosti k budoucnosti. A budoucnost je vždycky plná strachu. Jakmile já začnu upínat svou pozornost k budoucnosti a k nějakému cíli, a agresivně se pomocí výkonu snažím splnit ten plán a dosáhnout toho cíle, tak žiju v budoucnosti a žiju ve strachu, který je podporován neustálým vytvářením dalších a dalších domněnek a očekávání. Takže tady v tom můžeme vnímat to srovnání i v souvislosti s tím, jak jsme vedeni k žití v přítomnému okamžiku, protože to je jediné, co platí. Jediné, co skutečně žiju, je to, co žiju teď. Jediné, co skutečně cítím, je to, co cítím teď. Jediná myšlenka, která mě nějakým způsobem tvoří můj život, je ta, co mám teď. Já se tím myšlenkám ještě potom vrátím. Jo? Takže ten čin, který dělám, ty jednotlivé konkrétní kroky, které dělám, dělám vždycky teď. Kdežto výkon směřuje k budoucnosti a tam je strach. To je tady v tom můžeme vidět ten rozdíl. A tohle je potřeba si připomínat. A v tom období Berana budeme pravděpodobně vystavováni situacím, kdy si budeme potřebovat tohle připomínat. Protože jak začne ta rovnodennost a bude na nás tlačit v té oblasti, kdy tu rovnováhu v životě nemáme, tak nás z těch našich programů a vzorců primárně budou napadat řešení, která nás budou tlačit k té agresi, k tomu výkonu a plnění nějakých cílů v budoucnosti. A když tohle ale vím, tak až mě to napadne, tak se tomu můžu zasmát, řeknu jasně, to vím, proč mě tam napadá, ale takhle ne. Jako když si představíte, že vás ta určitá vnitřní nespokojenost tahá, jako kdyby to byla gumička ve vás a tahá vám hlavu nahoru, aby vám upřela ten zrak do té budoucnosti. Jo? To je programové myšlení, vzorce a programy v nás, protože my jsme byli dlouhodobě vedení k tomu plánování. K upínání pozornosti do budoucnosti, k těm cílům. Jo? A považovali jsme to vlastně za jediné možné, za správné. Takže jsme tak naučení. To jsou ty naše vzorce a programy. Takže když se něco děje a já jsem toho součástí, tak moje programové myšlení, to znamená, když jedu na autopilota, první myšlenky, které mě napadají, jsou ty programové vzorcové myšlenky. To všichni známe. To tak jako vždycky bude. Jo? To není nic špatně. To je naprosto logický, proč to tak je. A tyhle ty myšlenky, tyhle nápady mi podsouvají řešení, které mě nutí zvednout hlavu, podívat se daleko do budoucnosti a vytvářet něco tam. A naprosto mě odvádí od mě samotné. A člověk, který jede pouze na autopilota, který je takzvaným vězněm své hlavy, jedná takto. Vlastně víceméně pořád. Neustále je vyváděn těmi svými programy, mentálními programy, z toho přítomného okamžiku a směřuje k té budoucnosti. A ještě protože se pohybujeme na časové ose, tak tu budoucnost potom tvoří na základě svých zkušeností z minulosti. Takže se dívá za sebe, hledá tam ty chyby a tak dále. Opakuje je v budoucnosti, jo? Protože jsou tam pořád stejný vzorce. Jediné, co se s tím dá dělat, je to, že tohle vím. Já to vím a chápu i případně proč, tak jednám. Ale já, když chci, tak můžu zapnout vědomé myšlení. Tohle myšlení, které jsem teď popsala, je programové myšlení. Určitě tady o tom nemluvím poprvé a myslím, že ani ne naposledy. Tohle potřebujeme si pořád připomínat, že to je to takzvaně normální, že takhle jednáme jako v tom autopilotovi, jo? Ale kdo se jednou rozhodne, že už nechce jet na toho autopilota, že to chce jinak, tak si tím, že to ví, může kdykoliv chce zapnout jiné myšlení.
Ale to je potřeba udělat z vlastního rozhodnutí, vědomě, to je potom to vědomé žití, že si vlastně v srdci zapnu druhou část své mysli a vytvářím jiné myšlenky, než ty, co mi běhají hlavou. Takže já vidím, jak se mi ta hlava zvedá, oči se upínají do dály, už tam běží nějaké řešení, jak to naplánovat, co udělat. Teď se začnu bát, protože nevím, jak to mám udělat. Já tam jasně vidím ten cíl, který ho chci dosáhnout, ale já nevím, jak to mám udělat. A už se začínám bát a už začínám mít nějaké očekávání a nějaké předpoklady. A v tu chvíli si to uvědomím, řeknu si, aha, jasně, vzorec, program, klídek, takže si tam běž klidně hlavou. A já si skloním tu hlavu zpátky, jako kdybych tu gumičku, co mě tam tahá, jako si tak jako přitáhla zpátky k sobě a ono mě jde úplně ustříhnout. A skloním tu hlavu, tak jak je upřená k té budoucnosti, skloním ji zpátky k sobě, do té přítomnosti. Řeknu si, ano, tohle všechno možná bude, možná to taky nebude, protože to nevíme. Důležité je podívat se na to, co je tady teď, kdo jsem, co jsem zač, jaké je moje přirozené nastavení, a to vím jenom já, protože sama sebe znám nejlíp, nikdo jiný mě nezná tak jako já. Podívám se na tu situaci, ve které teď jsem, podívám se na to, co mohu a mám teď dělat, a pak se rozhodnu, jestli to udělat chci. A jestliže se rozhodnu, že to udělat chci, tak to taky udělám. A někdy se klidně můžu rozhodnout, že to udělat nechci. To tam hraje docela zajímavou roli ego, jo? Protože my někdy v dané situaci můžeme jasně vidět, co je potřeba udělat, uvědomujeme si, že to i jako můžeme udělat, a přesto si uvědomíme, že to nechceme v tuhle chvíli udělat, protože by to třeba nebylo bezpečné, nebo bychom se tím dostali do takové interakce s našimi blízkými, s kterou bychom se potom těžko smířovali. Takže ano, já to vidím, potřebuju to, směřuje to k tomu, ale teď to ještě nechci. Zdravě přijaté ego, ego přijaté v lásce, tohle umí. Umí mi takhle velmi zajímavým způsobem pomoct, jako rádce, kdy něco pro mě je nebo není rozumné. Ono, náš rozum není úplně jako k zahození. Jenom nám nemá velet. Ego funguje s rozumem dohromady. Ego využívá vlastně naše rozumové poznání. Jde mi tam v souvislosti s energií berana. Já jsem mluvila o té disciplíně. A jde mi tam jedna důležitá věc, a to je určitá definice sebe sama. Já na přelomu března a dubna mě čeká letošní první víkendové setkání. A krásně se nám tam už, nebo se mě tam se skládává téma, a to bude já. Žádné egoistické já, ale já ve všech možných vrstvách. My bychom se právě nějakým způsobem mohli v těch nových energiích osvobodit od všech možných teorií a filozofií, které nám předkládají význam toho já. Je spousta možností, jak se můžeme podívat do různých filozofických směrů, jak definují to já. A my se tak nějak postupně máme dostat k tomu, aby si každý z nás definoval já sám pro sebe. Co pro mě znamená já? Co všechno to je, když mluvím, když řeknu já, co to pro mě znamená? Zkuste si to během období berana definovat si svoje já. Jak, kolik je to vrstev, kolik je to různých úhlů pohledu, kolik je to různých energií a vibrací, které mě tvoří. Když se tímhle začneme zabývat, tak nám tam vyvstane taková potřeba nějakým způsobem sebe definovat. Jo? A s tím, teď narážím docela často ve svém okolí, jak asi se to většinou, když se to děje mně, tak se to začne dít jako lidem okolo taky, protože tyhle věci chodí hromadně. Jo, se prostě. Takové globální téma. Takže jak jako definovat sebe sama, to já, a ono tam je jednoznačné, jako čím jsem, kdo to jsem, když to sebepoznání, jako jim dneska hodně mluvím, k čemu jako dojdu ve výsledku, kdo to jsem člověk. A to stačí. Jo. To mi tam chodí jako ohromný slovo, jako velmi důležitý slovo, abychom na to nezapomínali. V rámci všech možných definicí, které někdy už jsou rozpitvané úplně k nepotřebě, jo? Tak když se v tom někdy jako trošku ztrácíme, už v tom sebepoznání, ono je to důležité, opravdu pro to zdravé rozhodnutí je to sebepoznání základní podmínkou, to nepochybně.
ale někdy vnímám u některých klientů, že už se v tom ztrácí, protože to rozpitvávají už způsobem, který není nutný. Jo. A když se v tom takhle třeba začnete ztrácet a už jako nějak nevíte, kdo jste, tak se vraťte na úplně samý začátek a řekněte si jenom úplně jednoduše, já jsem člověk. A to jediné mě definuje nějakým smysluplným způsobem. Máme si připomínat, a to nám docela často připomínají mistři, protože i mistři, bytosti, kterým říkáme mistři, nebo nanvevzatí mistři, mistři ascendentu, z velké části tyto bytosti jsou stále lidé, jsou součástí lidstva, byť je nevidíme, protože nemají fyzické tělo, jsou stále součástí lidstva. A i oni nám někdy připomínají, já jsem pořád člověk. A ty jsi taky člověk, jsi především člověk. A když můžeme se zeptat, já se teď ptám jako jo, mistrů, co to znamená být člověk. A jde mi sem docela jednoduchá odpověď. Co to znamená být člověk? Tak zaprvé, co máme jako člověk? Mám tělo. To, že jsem člověk, znamená, že mám tělo. Mám fyzické tělo a mým úkolem, když půjdeme po nějakých úkolech, je, že mám jíst, pít, trávit, štěpit a vylučovat. Tohle mimochodem je vedení, které teď mám velmi často, abychom svoje fyzické tělo brali skutečně jako nástroj duchovního růstu se vším, co k tomu patří. A to je i jídlo, pití, štěpení, trávení a vylučování. Protože je to jedna z cest, jak přijmout zodpovědnost za své tělo. To je samo o sobě téma na mnoho diskuzí, jak jíst, co jíst, jestli vůbec jíst, a já jsem rozhodně proto jíst. Není nutné jíst mnoho pro dospělého, zcela vyvinutého člověka, to nepochybně. Přesto máme to tělo a to tělo je vybavené nástroji, které chce používat. A není důvod mu to nedopřát. Ale je tam mnoho alů. Možná se budeme tématu fyzického těla i třeba po té stránce toho přístupu k němu věnovat v období býka. Tam to bývá takové velmi dominantní téma. Ale neslibuju, protože nevím, co přijde. Takže dobře, takže být člověkem znamená, že máme tělo. Máme samozřejmě lidskou duši. My jsme v podstatě lidská duše ve fyzickém těle, ale tělo a duše nejsou sami. Ještě tam jsou další části toho já. Lidská duše sama o sobě je bytost světelné podstaty. Je obsažena jako bílé světlo v každé zdravé bunce našeho těla. Moje fyzické tělo obsahuje moji duši. V každé zdravé bunce vašeho těla je bílé světlo vaší duše. Máme svoje emoce. Být člověkem znamená mít emoce. Naplno je prožívat, uvědomovat si je a pracovat s nimi. A být člověkem znamená mít ego, říkají mistři. Ano, protože i ego je naší součástí. Zdravě přijaté ego, ego přijaté v lásce, je také naší součástí. Náhody se nedějí. Kdybychom ho mít neměli, tak bychom ho neměli. Je pravda, že původní význam ega je hodně pozměněn, je pokřiven. Mnoho lidí dnes má ego vlastně zbytnělé, přebujelé, kdy to ego potom společně s kognitivním rozumem člověku vládne. To, jak jsem říkala, člověk, když je vězněm své hlavy, tak to ego tam funguje tímhle způsobem. Ale zdravě přijaté ego mě chrání, protože pomocí rozumu mě pomáhá se rozhodovat způsobem, který je skutečně k mému dobru. K mému dobru. A já žiju svůj život, ne životy druhých. Takže i k tomuto ego potřebujeme, ale zase téma ego by bylo na samostatnou přednášku. A je to také nové téma, nebo respektive není to nové téma, je to téma, které můžeme nebo máme uchopovat novým způsobem. Nebát se ega. Nesnažit se ho vystrnadit, nesnažit se ho rozpustit. Ono se rozpustí. Po smrti fyzického těla do 42 dnů zdravě přijaté ego dovibruje. Samo od sebe a duše se z ní uvolní. U nezdravého ega je to trošku složitější, ale nakonec to taky dobře dopadne. Jo. Takže ten má úplně dovoleno tohle ve veřejném prostoru rozebírat. Jo. Takže to jsem jim tak lehce naznačila. Každopádně
ani toho ega bychom se neměli bát a měli bychom si uvědomit, že je naší přirozenou součástí. Ale v lásce. Ego chované v lásce. Ono totiž ego je smrtelné. Ego je konečné a té smrti se bojí. Takže když ho nechováme v lásce, ono s námi potom bojuje. A má tu snahu se vydrápat na ten trůn a vládnout nám. Být člověkem znamená také mít mysl, lidskou mysl. O té jsem už mluvila, že je to mysl programová a také mysl vědomá. No a potom samozřejmě máme také ducha. To je to vědomí. A všechno to, co máme, to tělo, ty emoce, ego, ducha, všechno můžeme budovat nějakým způsobem. A všechno to budujeme skrze mysl. Všechno, co chcete ve svém životě změnit, můžete změnit, když změníte svoje myšlení. Všechno. I to fyzické tělo. Přístup k životu. To, jak ho prožíváte. Svoje vnímání osobního štěstí nebo neštěstí. Míru utrpení nebo trápení. Vliv emocí na vás. Všechno. Stravování, cvičení, všechno prostě jde změnit, když změníte svoje myšlenky. Tím hybným nástrojem v nás je naše mysl. A v období berana dochází k zážehu naší energie, té tvořivé energie a je opravdu nesmírně důležité, abychom si ty myšlenky hlídali, protože my si volíme své myšlenky, ne myšlenky nás. Byť tam těch programových myšlenek běhá hromada a budou běhat, když chceme, tak můžeme vytvářet jiné myšlenky. A je mi potom budovat své nové paradigma, nový přístup ke světu, nový přístup k sobě. Tohle je téma, které se nám tady taky objevuje velmi často a myslím si, že to pořád bude chodit tohle. A pořád budeme vedeni s tím pracovat. Myšlenky, myšlenky, myšlenky. Volit si myšlenky, být si vědom svých myšlenek a ovládat své myšlenky. Především ty myšlenky, které jsou verbalizované v nás, to znamená, který vnímám ve slovech, ty si uvědomuji nejvíc a s tím potom mohu pracovat. Období berana je období činu, kroku, ale nemusí být velké. Jsme přeci jenom na začátku, na úplném začátku nového roku. Ale zkusme se každý podívat ve svém životě, v tom přítomném okamžiku, co můžeme udělat. A pak to udělejme. Nemusí to být velké kroky a nemusí to být velké činy. Stačí i malé kroky, i malá setkání, malé posuny, i malé radosti mohou vést potom k velkému štěstí, osobnímu štěstí, tak jako vnímá individuálně každý z nás. To, co rozhodně potřebujeme, kam by měla směřovat naše rozhodnutí, je k tomu, abychom se setkávali, abychom potkávali nové lidi, abychom pustili do svého života nové lidi, nové přátelé, nové partnery, nové kolegy v rámci nějaké seberealizace. Je to jedno. A jestli to bude jeden člověk, nebo jich bude tisíc, je jedno. Ale jak už jsem říkala, jsme bytosti stvořené k tomu, abychom se vyvíjeli v rámci lidských interakcí a potřebujeme to. A jestliže máme vytvářet nový svět, svůj nový život, potřebujeme nové lidi. To nemusí nutně znamenat, že musíme všechny staré lidi škrtnout. Jo? Ono, myslím si, že většina z nás to zažívá v posledních letech, že nás hodně lidí opouští. Nebo my opouštíme je, prostě se nám ti lidé v životě promění. A myslím si, že většina z nás teď může zdravě říct, že už máme v životě místo pro nové lidi. A pokud ne, tak už víme, že si ho chceme udělat. Někdy je taky potřeba vytvořit časoprostor pro ty lidi. Protože sice je třeba v životě chceme, ale nemáme pro ně časoprostor. Nemáme jako kam umístit v rámci našeho života. To taky může být určitá forma nerovnováhy v životě. Jo? Ještě jedna věc mi sem jde. Teďko docela se na to taky se s tím setkávám v poslední dobou často, to tady řeknu. Často přicházejí lidé s tím, že chtějí v životě změnu. Že chtějí v životě změnu. Někdy ví přesně jakou.
nikdy vlastně neví, jakou, jenom ví, že to, co žijí v tuhle chvíli, se jim nelíbí a tak to nechtějí dál žít. Chtějí změnu. A já se ptám, když chcete změnu v životě, chcete, aby váš život byl jiný, co jste ochotní ve svém životě změnit, aby byl jiný? Správná odpověď je cokoliv. Cokoliv. Pokud se mám otevřít změně v životě, tak aby probíhala plynule a tak, jak probíhat má, dovolím sama sobě přijmout do svého života změnu, která přinese cokoliv. Jestliže chci žít jinak, jsem ochotná změnit ve svém životě cokoliv. Možná je to jednoduché, ale zároveň to může být dost náročné. Přiznat si, že jsem ochotná změnit cokoliv, možná zjistím, že vlastně nejsem připravená změnit cokoliv. A pak tam může být odpověď, proč ta změna nepřichází. A můžu se podívat na to, čeho se nejsem ochotná pustit, když nejsem připravená změnit cokoliv. Změnit cokoliv neznamená změnit všechno. To jsou velmi odlišná slova. Takže já myslím, že jsem vyčerpala ten tok informací, kterými jsem tečel. A já si vezmu ještě na závěr karty, ale nevemu si dneska Crowleyho. Protože se nám blíží ta rovnodennost, takové velmi zemské energie, tak mi sem dneska přišel tarot magie druidů. A podíváme se do něj. Ještě si to doplníme. Nějakou informací vidím, ani nevím, kolik bude chtít karet. Pozor na lítost a sebelítost. Byla tam bezpod pětka pentaklů. Nechtěla jsem úplně, ale přesto mi tam blikla. Souvisí to s tím, co jsem říkala k té rovnodennosti. Ano? Že tam ten tlak na tu nerovnováhu v osobním životě opravdu může vzbudit programy, které vedou k rozvíjení lítosti a sebelítosti. A potom tam je ta snaha té agrese a toho výkonu. Honem rychle to změnit agresivním způsobem. Jo, takže to tady se to jenom znova připomnělo. A jinak tu máme prince pentaklů. To je v podstatě jedna jediná karta, která nám stačí na dokreslení té situace. Prince pentaklů je o cestě, která už se děje. To je ten jeden krok za druhým, kdy jsem vlastně říkala, že je důležité už v tom Beranovi dělat ty konkrétní kroky. Začít jednat, začít konat. Ale nemusí to být trysk ani cval, stačí opravdu jít krokem. Jeden krok za druhým, řídit se srdcem, řídit se intuicí, ale ta zdravá rozhodnutí vždycky zahrnují i rozum. Brát jakoby všechny složky toho já, všechny složky sama sebe v potaz při těch zdravých rozhodnutích a při těch krocích, které jsou vedené z přítomného okamžiku, jasným záměrem toho, co mám a co mohu teď v tuhle chvíli dělat. A jeden krok se přidá k druhému a ta cesta se dává do pohybu. Jo, takže ten princ pentaklů, pentakly jsou hmota. Jo? To jsou opravdu konkrétní kroky, konkrétní činy, konkrétní slova, která potom ten život nějakým způsobem posouvají dál. Takže tolik tedy na závěr k letošnímu období Berana. Já vám všem děkuju za pozornost, za sdílení, za společnou energetickou práci tady a příště se setkáme společně, abychom se podívali na to, co nám přinese letošní býk. Naschledanou.